Ty vole, já nesnáším Aphelios'a do prdele, teďko když ho lidi umějí hrát, tak je to strašně dobrý champ. A prdel pozná středově. Nazdar Vojto, posílám povinné díško za parádní stream. Děkuju za killčo, pane Black Devil. No jasně, že už ani skáče na level 2. Ty píčo! Mě skoro zabil na level 2 na skok a toto na Felios, do ní dal tak kolik jeden výstřel. To je pěkně v píči, no. Primoc XQCL. Krása. Ty vole Malphite na to půl, já prdel, ne? Víš vlastně. Feed set plus? No to mě to kurva, ty vole, na feedi zrovna seta, no. To mám nejradši feednutý, jo. Pak natáhne svoje HPčka a zabije nás na jeden zásah. Už se těším. Čus Belfegore. Zase jumpovat z toho, kdo ví. Watch your mouth, kid. To je na hovno, tenhle bot, ty vole. Piča, Tureta mi vzala velkýho miniona. Teďko nemám kvůli tomu žádný goldy. Ten Pantheon prostě jenom stojí, ty vole, a dělá borce. Dělá výhružnou pózu, že tam kdykoliv může jumpovat tu Lux. Ještě k tomu Pavlo. Skvělý, ty vole, oni mají kapustu. Nice. Pojď, ty vole, se zašilduje, pojď ho. Jaj, ty vole, ty mají stunu, ty vole. Neuvěřitelný. Tam mám ještě byl, po tyonku. Vážně ho chceš udělat. Are you sure about that? Aha! To je v píči, no. Ty vole, my jsme tady byli tak dlouho, že ten Shaco přišel, aby nás vyklaunil ze zadu. Bylo overstay jak zmrt, ty vole, teď jsme vůbec neměli už být. My jsme zabít to jednoho a šťastně odejít. Greedy jungler dám overstay 0 a my jsme, jak debilové, šli k němu, aby nás neblamoval. Typical Yasuo. Počkej, Yasuo? Joha. 0-2, bomba, no. Ty vole, clown tady hraje Mind Games na tu pičku. Black Dark, dík za Sabosha, Gifted, a Vitexi, dík za 5 měsíců, Agar Clown. Ohoho, dostal si vyklaunováno. T
Ty vole, to je na píču hra 9-2, co ti jebe, Yasuo je feeder zasranej, Malphite nezvládá top. To je v prdeli, kámo, jediný náš kill má Lux, ty vole, a Kayn při genku, který pomrdal potom. Ale no tak. GG, tohle z toho je, sur na 15, go next. Go next! Big Brother, kdyby neměl manu. Ty už jsi ve videoherním důchodu, Vojto, neprožívej to tak. Tvoje máma je ve zasraném důchodu. Ready, dík za gifted Sabosha. Tohle sto je winnable. Ten šaku. 5-1 šaku, super. Ty vole, tak snad ho vidíš, ne? Že tady najíždíš tady s tou sračkou. Ty kokot, jak tam poslal, ty vole, to účko. Já jaká nenávidím ty vole, tyhle vyjíždí. Dobrý no. Ty vole, tahle sniperka, to je prostě. To clearnu. Kdyby to vystřelil ještě jednou na tureta, zabilo by ho to, to bych se nasmál. Zdá se mi to, nebo je Vojtěch rok od roku víc toxic? Ale jako borec tady, ty vole, píče hovna, tak jako mu na to odpovím, když si tě to sere, tak mu běž pofoukat bebíčka. Mně to je reálně úplně uprdele, sorry brášku, fuck jako ne. You've got dangerous eyes. I like that. Your turret has been destroyed. Ty vole, jak jsem kurva. Sure you can handle me? Mohl do prdele zase, ty vole. Minul to velkýho na to kolečko do kundy. Píča, teď jsme mohli, teď jsem ho mohl zabít, ale nemám ultinu. Je, Johnny Salieri, vítám vás. Phoenix je jík ze Sabosha. To nedoženem. Aha. Pěkně.
Škoda, že ho to nezabilo. Ty vole, a tady ještě jen clown, ale dobrý, zabilo to, 5 kill, čo? Pojď ho, aspoň toho Pantheona. Aspoň toho Pantheona, nemůžeš být tak slabý. To ne. To ne! OK, ten Kain je nejhorší Kain, jakýho jsem... No ty píčo, ještě že ho pobejtil na poslední chvíli, debil. Palvo ne, dík za 2 měsíce, Tyrio ne, dík za 14 měsíců. Děkuji. A Phoenix Lover hodil 2 gifted subíčky. Tak to je teďko asi můj páníček. A? Teda, chci říct díky za ty 2, prostě říkám. Jaj, se nechala pokajtit. Dobrý no. Tak to úplně nevyhrajem, Lux. A máme Drakea, nechápu, jak jsme ho kurva vzali, ale... Přes 10 kg rozdíl, máme Drakea. Uhni debile. Ježiš, ty tam na tom topu píděj. Jo, Lux! Co děláš ty zasraný džungli, ty vole? Máš mě supportit, ty děvko? No jasně, pinguj mi, ty vole, be careful, že jsi ho měla v džungli teďko. A už je tady debil. Trošky divnout s ním, ne? Sorry, tohle se nepušnete, vypadni kokote. Minus RP? Tohle nebude... No, RPčka jsou hlavně na koupování skinu. Já potřebuji LPčka na progres v ranku. Hail to the king, baby. Morpheusi, dík za 10 měsíců. Koko to jaký zmrdal. To je prdele, ty jsi chtěli. To je dobře v píči, no. Ani hovno, nemám šanci prostě. Dávaj surrender, proč místo toho nejdu na ten zasraný bot, absolutní idioti dementi. Nedokážou ty vole, co to kurva? Phoenix Lover hodil p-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 
mega hype. Teď bych klidně padl na kolena a tadyhle s tomu subgifterovi přeblafl. A to úplně dočista. Já se nového Pagmana bojím. Nebuď taková sračka, je Halloween. Teda spouktou brno. Ona to mine, ale ti zabiješ a... No, tak a já končím s tímhle týmem. Ježíš, ta jeho ultina, to je taková píčovina. Vlastně tady není ultina, jak je charge, ne, ty vole, ty HPčka. Nemáme damage, on se vyhýbluje z toho Kaina víc, než kolik mu ten Kain dá. Pojď Yasuo main, už má zase suplex. Čumba nezabije oba dva. Sleduj.
To je píči, ne, tohle je Surrend, sorry, tohle je Surrend, kámo, ne, my nejsme skoro, oni, jako v momenty Yasuo s Kainem dohromady nezabijou seta, co má třetinu HP, tak se nemáme o čem bavit, jako sorry, ale to je prostě ty vole, tohle je silver play oproti ty vole borcům tedy v challengeru na topu. Čako má 13 kg, to vole. To mě pojeb, to je neuvěřitelný, jaký štěstí má ještě k tomu. No nepinguj mě ty čupko, ty vole, co asi mám dělat? To je konec, tady tohle už nemáme šanci, ty vole, 20 kg náskok a pušou nás ty vole už inhibitory. Myslím, že ani jedna jediná zasraná linka nedokázala prostě se udržet bez toho, aby pofídili jak prase 1-7 prostě Malphite, že jo, protože jde proti Setovi, ty vole, za Malphite, který ho neumí. Mám dost, ty vole, neměl jsem tuhle vymrdanou hru, ty vole, vůbec zapínat. 0-6 Yasuo, typický Yasuo main, není co víc. Ty píčo, no ten Shaco je v prdeli, no. Why do you get all the love in the world? Další bude lepší. Dej tam prosím, to yes, na tohle nemám, já na to fyzicky nemám. Oh shit, Phoenix Lover hodil dalších 5, to je jaký magor, kámo, dnes se tady přišel nový a už se tady sází. Etagrelus, chlastáme, alkoholici, abych nikdy se nesnížil k požívání alkoholu o víkendy. Why do you get? Díky moc, pane, za dalších 5 darovaných předplatných. Za kilečko už, děkuju ti. Za full priced Saboša. Iba za 1000 korun. Jak iba, Igorko? Jak kurva iba? Chceš tady jako ukazovat, ty vole, kdo je subgifter, nebo jak iba? Pesrače, jak jsou přepíděný do piči. Ty koko, jak to flashnul během toho natážení. To je dobrý set, ty vole. Ten ví, co dělá. To fakt jako tohle stop, ty vole, nevím, jestli smurf, ale... Montexík za 21 měsíců. Díky. This is bad, this is really, really bad. Šmeldo, dík za 10. Advanced mechanika rovná se smurf. No tak jako minimálně vymrdal ten top. More you suck, the more you bleed. Jako moc strefování nejde, no. Sází to tady jako hodně mi, no. Čus, debilní skákající pojebanej, jo, ne?
Lol. Chlapci ty vole trošku přepálili s tou bázní, očividně. Oh-oh. Nice. Co ti jebe, my jsme zabili teď 4 bez toho, aby ani jeden z nás neumřel. A všichni 4 byli shut down, takže docela dobrý prachy. Jako nemyslím si, že to je úplně na comeback, protože furt ty vole mají více jak dvojnásobek killů, ale... Ale trošku se teďko jako spálili, o tom žádná. Throwable takzvaně. Trounutelné, paješ ještě jednu? Jo, jak Boris tady nagiftoval Sabi, tak ještě abych našel ty vole. Teprve, aha, ono už je skoro 2 ráno. Shit, stejně půl ještě jednu. I kdyby tohle byla prohra, což bude. Phoenix Lovers zajebal ještě další 2 darovaný suboše, díky moc, že to je. Myslím, jak má prostě to lulv v niku. Absolutně, absolutně bez jakýchkoliv výčitek má prostě to lulv. Neverending Cycle v Goldu 4. Ty vole, Kainz nějak rozjel. Lol, oni jim stýlnuli ty vole barona. To mě posel. Aha, on byl však na Drakeovi. Tak, já jsem zůzí to. Tvojí to nějak začínají zabíjet, co ti jebe? No, tam teďko ten šako vymrdá do jednoho. Musíme to, že jo, defovat, protože tady prostě pušovali moc inhibitorů v době, kdy ještě nemáme moc damage na toto clearnout. Dobrý je, že tady máme všechny miniony, no, to je easy XP. Děláme majone, děláme salát z pokyc, to do píči, yeah. Borec si tady prostě používá poky emoty, aby měl iluzi toho, že někdy bude dělat společný jídlo s přítelkyní. To slova jsem si hned vybavil toho Ryana Goslinga v tom filmu, jak sedí vedle tý mrdací pany a má s ní reálný vztah. I've got a good feeling about this. An ally has been slain. Parasociální vztah, Poki Smile. Nemám žádné reálné kamarády, Poki Smile. Upírám všechnu svou pozornost na ženu, kterou nikdy neuvidím. Stihne. Ne, brý, nestihne. Ještě křížná na miliony. Pojď sem. Fuck off, kindo. Ten baron, jak nám to defuje, ty vole. Tohle hra je dobrá klauniáda do píči.
pam wow wow. Se dělá jako. Yasuo XD za ulti klona, to je frajer. Malphite do Full AD týmu má 76% win rate. Oni mají Full AD, no. Pokud nepočítám šaka, ten jede AD? Jo. Jo. Ty kokos, ten crit. To jsem myslel P. Stream jede ve Full AD, když tak ho refreshně a pojede ti. Kdo má to legendární Yasuo emote? To má Lord Pyrex nebo jak nějak. Jo, aha. Jsem říkal Full HD, ne Full AD. Tak to jo. Tohle není úplně o Malphitovi. Není no, tohle je totiž pěkný v prdeli. Proč ten Preyge má prostě démonský kostým a modlí se k pentagramu? To nebudu surrendovat. Už dostává Yasuo XDDD správně. Tam lezou solo. Já on si myslí, že dá 1v3. To je debil, vole, a defovat má kdo kurva. Jej, já dal kryt za 666, přesně. Na to já dám kryty za 36. Clueless. Ten Pepan je tak clueless. Ten Pepan žije celý adolescentní život bez nápovědy a ještě bez motivace k žití. To je double combo. Ten chat ve hře. Já to ani nečtu, ty sračky. Píčo, ten Phoenix Lover je absolutní bůh. Doslova tady zajebal 20 gifted sabošů už. Vyloženě si pořídil další hru League Legend, kterou všichni zbožňují. Že Vojta nehraje podle gifty, to bychom tu byli do rána. Doslova za 100 gifty savů, klidně půl spát až 5 ráno. Ok, to jsem možná neměl říkat. Well, I'll be damned. Daniel hodil dalších 10. To si minulý léto dělal normálně. No jo, protože jsem měl deprese a neměl jsem si jiného na práci.
tak jsem si to kompenzoval Warzonem do noci, kde doslova ve 3 ráno nebo ve 4 běžně chodili lidi jako Borkur nebo Tom, nebo další magoty. Ten flash byl zbytečný, já souhlasím. Plesku Eagle ze 17, ty hraješ volko, ale jenom base defense. Tato hra je divná, no. A oni nejsou schopní to prostě to... Oni nejsou schopní to prostě... End note, takže hrajem base defense, dokud se nenafarmíme na full build a pak uvidíme, co z toho půjde, no. Liter lol, to je debil, on mi prostě doslova dotáhne peníze. Jo. Mám na blood tierstra. Píču ještě jeden item a máme full build, no. Ale oni pak vezmou toho final drake a to bude nahoře. Agar Clown Dono Time. Jenom tady odložím Vojtovi do kasíčky 1000 goldů. Asi skočím na Discord pro Nedrika, prosím ne. Doslova mě Denisa zabije, jestli tady budu do pěti. Ale zase na druhou stranu. Já jí to vysvětlím, já jí řeknu, lásko, pracoval jsem a někdo mi dal 100 gifted subů a chápeš, teď už jsou za plnou cenu, takže to je větší, než kdyby mi dal 100 subů ještě 3 dny zpátky, takže jí to takhle agri explainu. Ano, ona určitě řekne, jistě miláčku, určitě šetříš na americký Disneyland v roce 2022, kam poletíme a já jistě. Doslova jsem koupil lístky na Tool 10. května do Londýna a ještě netuší, že tam poletíme a uvidí Tool dvakrát za jeden měsíc místo Disneylandu. Ty vole, co teď? Asi dobře. Bekněte to, vy debilové. Nebo nás endnou. Ty vole, Lux jako docela close, no. I am fucking bored, just FF. Ježiš, nebrečkaj, ne ty píčo, ty bylný. Ty máš webku, když se stydíš? Ona je zapnutá, ale jenom pro suby. To je nová funkce, kterou dal Twitch, že si můžeš dát webku, sub only. Je to super věc. A já jsem si říkal, ty vole, po septembru mám 13 000 subů, tak to znamená, že prakticky každý tady má suba, ne? No, tohle z toho byla skurvená ztráta času. Byl jsem na Pirátech z Karibiku v Disneylandu, no. Stihli jsme prakticky úplně každou atrakci. No nic, tohle bylo úplně na hovno, ale tak jdem znovu. Lost in Random, koukal jsem na to, ale hrát to nechci, to nebude zabavný pro tenhle stream, a nevím, jestli by mě to bavilo, mě samotného. Byl tam Johnny Depp, byl tam Jack Sparrow, co vypadal jak on, no, ale Johnny Depp tam jako úplně to nestihl zrovna. Prej měl busy schedule, bait cancelnutej. Ty vole, co teď? Právě jsem dal saba, nevidím webku. Aha. Proč mi Lichard dal ty vole na stories? Ha? Aha, už jsem se takže 50. Proč mi Lichard dal na stories?
YouTube 2011 byl šílený underground a dal tam, jak točil Minecraft a měl Batman skin a jeho kámoš Sony měl doslova Hitlera. Já měl Minecraft skin holky a vždycky jsem bejtil retardy na seznamkách. Ne, ty jsi bejtil potenciální partnery, akorát si prostě ještě neznal svou sexualitu, tak ti to ještě nedošlo. Do píči Yumi je proti mě. Stejlové, díky moc za roční rýsa, bož, děkuji. Ty vole, normálně říkám ti, streamovat bez webky je o tolik uklidňující. Jsi připadám, jak bych byl zpátky pod maskou a prostě celkově se cítím mnohem líp, ty vole, když streamu bez webky. Kdyby to tolik neovlivňovalo view count a vůbec celý aspekt streamování, reakce a všechno, tak doslova to dělám takhle radši. Máš výhodu anonymity, mnohem líp, ty vole, mnohem líp se mluví a celkově prostě... No tak jak jsem začínal let's play, no, jako soustředit se víc ty vole na hlas, než na to, no. Než. Ty vole, co musím píknout, to Caitlyn. Battle Academia. A můžeš být nahej? To je taky docela nejistý. Můžeš se drbat na koulích, jo, to je OK, GTA ve scéně emoji. Tango Evelyn skin, OMG, ježiši, pyžamový Guardian Urgot, well fuck me. Zvědavej na ten nový visual upgrade TK, ten, jestli to fakt dají do hlavní hry. Zvědavej, jak bude vypadat. Doufám, že bude vypadat jako to, jako na těch nákresech, kde má příjemno dost víc cool design, než ten nejzákladní skin, co má teďko. Co zbytečně ukazuje kozy a stehna, když v tom Piltover novým designu vypadá o dost líp. Páč má ty vole, ty pásy přes sebe. A tu uniformu. Na lov padouchů už jedu. Koko, the main weight, chlapci, čumte na to. Čumte, jaký epický invade dostanou, ty vole. Rozhodně nás tady nevyjebou, dáme první kill a budou absolutně clueless, jo. Go bot, jdi do prdele. Ne. Go bot fast. Jo, aha, oni chtějí věc na my bay. Vůbec tam nedají ten invade, ty debilové. A už tam je Warwick. Tak schválně. Clueless Warwick. Hezký. S jakým hráčem hraješ? Game si hraju sám, já nemám žádný kamarády. Fuck your god! Co chceš ty s námi, paní?
že ke mně ta Leona, aby se nechala odpálit, je bejí. Ježíš, ona má kočku, je to sakra. Běž back už. Ale dobrý půl. To bude malej výbuch, by mě nestihla střelu. No, Yumi bude dávat pěkný healy, ale zase na druhou stranu. Jaj, ona odskočila ve studu. Kámo, ten Phoenix Lover je jaký gigantický chat, kámo, on si prostě takhle v neděli ráno řekne, to byl skvělý víkend, nyní prostě subnu a pogiftuju tady, subu až po kokot. Děkuju moc, pane Phoenix, za 5 darovaných. Důležité je, že má Lulv na konci nejku, takže je to muž znalý Twitche. Přidej chat emote. Zmerus má teďko právo na FFZ i BTTV, takže ho můžete srát už i s emotama. A uplácet ho, aby přidal nějaký BTTV nebo FFZ emote, když já tam mám málo slotů. Jaj, já to věděl. Píč, ale kunda. Lulv v Niku rovná se Advanced v BTTV. Pokročilý uživatel pohybových obrázků v internetovém chatu. Jaj, ta Leona je clueless, co dělá? Tohle byl úplně zbytečný rape, ty vole, jebe jí. Tak by umřela. Doslova byla pod turetou na level 3, kurva. Jak jako tak by umřela. Jestli low elo, tak ti můžu supportit. Ne. Jsem challenger. Ježiši, Máša se zbudil a píče, jdeme loko. Mě se vždycky odpojí, aby dala hity. A ještě k tomu dává dobře zamířená spelíčka. Bude ty Tristanete celkem uprdele, ty vole, že dostává rány. To je ví, že ji vyhýluje, no. Ještě má many jak sraček. Ha,
Wow, wow, wow. Ale nějak klidná hra, ty vole, 8 minuta skoro a jsou jenom 2 killy na obou stranách po tom, co udělali ten invade. Kde jsem? Ta Evelyn nebo jak? Evelyn. Lol, rovnou do pasti, to by mohlo být. O, pojď, pojď, pojď! Jednu ještě. Jaj, no mě je zlé. Já jsem nás měl healnul, abysme měli větší speed. Unlucky, no. Do píči, ona už je tady white, ty vole, ready stream. Super. Ty vole, mě zabije jenom ta Yumi do kundy. A to je double kill, takže tohle se jim nevyplatilo. Kurva, zase mám 0-2 ty vole za Caitlyn. Nechápu, proč mám za Caitlyn takové špatné výsledky. Dobré, nemáš plavky s kým? Půjmeři. Za 10 sabošů si vezmu příští hru plavky, jaký budeš jenom chtít. Ale vždycky odskočí. Auč. Umíme teď docela. Nice. Krásně zastunovaný a zatripovaný. Zkus to. Píčo blbá.
To je ten nějaký spicy ten chat. To je noční chat. Tady si budou furt nadávat do kokotů, to je normální. Se zapojí k ním. No nic, tak tohle byl můj overstay. Ty asi Gale Force na Caitlyn, no, místo toho Krakena. Po tady z té hře určitě stihnu ještě jednu. A pak ještě jednu. To bych mohl mít tak 60 LP. Možná víc. A to je jasnej rank up brzy. Hezky. Se jí fakt boleli, ty. Kamaráde, tohle bylo smooth do píči. Pak. What up, pane Relis? Jdu za 17, dobře je Velin. Tady Velin je teďko prostě distraktnula tím Booba skinem. Naběhlí tam a ona tam pofarmila 3 easy kill. Tím, že dá toho draka a jde pomoct. Podle mě by to měli Tool příští rok v Praze epicky potrolit a nezahrát season. Kurva, já furt nevím, co dělá pořádně za spely jazy. Do píči. Ani hovno.
piči. Zajlo je Drakeoš. 2 minutes. Hail to the king, baby. Martine, dík za 3 měsíce. To není Martin, ten Martin Uhu. Jaj, oni mi jdou back. Ty vole, co jsem tam dělal? Pičo, to je velin, to mrdá. Ups. Jaký nemůže donat. Root, ale ten poslední výstřel je v prdeli, no. From a tainted touch. Nenahraješ nějaký poděkování za subs, když je tady Máša? No vidíš to. To mi přesně chybí, ty vole. To je sračka, jak s tím bodá na dálku. Hraje Azira v tomhle elu do hajzlu, jako jak to, že ho může umět. Tak, teď je Evelyn se žere. Evo no. Až to kurva chaseovali. O ne, jak jsem minul tadyhle z toho kanona. Držte píču, čet, se může stát každým, OK? Plebs jste delusional, Vojta nemá webku už od Let's Playu z roku 2012, ne asi. Proč do mě jde Tureta? Proč píše Tristana Suren, když má, ok, má 7-4. Ale je to vyrovnaný. Kate, you are fucking zero, really. 64 farm. 35, succeed every time.
Ten Warwick je za prvý je přefíděný a za druhý, jak je na něm Yumi, tak ho přefíduje úplně do sraček. Díky Aleši za ty 2 roky. Co tam do prdele pinguje ten KK? Zvěr nasranej na Evelyn v chatu úplně. Ona mě 0.5. Skurvená pista na to čampuje. Kurva, kolik má těch chargeů? Já to ochladím. Buchtele, nový sabíček, děkuju ti za novýho saboša. Tohle to nedá ani ten Urgo Trailers, co se píčí. Mám ještě, aby přeskočila tu stěnu, jak se obrátila na něj, oha, ona má ještě co. Ty, jak zajebal tu Tristanu v letu? Ty píčo, tak to bylo absolutně pogózní. Get fucked, ho. Do píči další prohra a já vsadil na výhru. Tyhle je to o 3 kg rozdíl. Tristana má hitbox v letu, no. Hlavně má groundbox. Takže jde všichni od všechno. Infinitu, jinak nebude dát damage. Když se na to jumpovala. Clueless, brzo koupíme anti-heal. Jsem si přišel, ty vole, pro ten steel. Easy 600. Ty vole, no, máme ještě kolik, ty vole? 15 sekund. Už to nestíhne finishnout, nemáme takový damage, ale jednu tu jednu vezme. Vole, backujte to vy, makoři. Já se poseru.
Vader bitch. Oh, ta Tristana si jde pro mě. Lol, pobejtě no. Report Kate, he don't have damage. Smiley face. Teď už mám Infinity, teď už budu mít konečně ten jejich vysněný damage. Jaj, Tristana na mým díku, já nesmí dostřílet tu baj. Tristana, jak se tam čeká na ty kopí od Nidalee. To je ono, sere ještě víc. Ty vole, škoda. Kdyby stýlnula kopím toho barona, tak bych jí zatleskal. Čas na anti-heal. Jo, Buchtele, díkuju ti za Savoše pro Tom Vietkong 91. Co to to je zase nějakej tomu v kámoš do píčný. Já, B-top donátor Tom. Moji kamarádi mi giftovat na jináčí usernamey. To je tomu v alt account, ne, asi Tom prostě chce v klidu sledovat streamy bez toho, aby ho půl někdo sral s donatema nebo gifty dama. Tak si udělal 10 altů. Jaký damage má ten Nazir? Urgot. Ježiš, ještě vaj. No, na juhýle. Beserečka, do prdele, mi potřebujeme ty antidíly. With this gate, we cannot win. Co mě pinguješ, ty čupko debilní? Jaj, on je jenom ultinovej Drake, ty vole, to je zrovna pro mě úplně na hovno v late gameu, se tak co ta ultina za Kate už skoro nepoužívá. Pane Jergi Miki, děkuji ti za tvůj resubboš 11. měsíc, děkuji.
musím psát každý slovo do samostatného řádku. Ne, asi to dělají úplně retardí. Ne, back, já ještě mám anti-heal. Musím si dát bacha na Azir, já to bude velice vykcaný. Dostane na to prostředí, to je, když tam má vision. Musíme to defnout, co tam tady Evelyn dělá na jejich bázi. Ups. Well, shit. Tak tohle bylo na hovno. Pič, 12 LP, kolik jsem dal damage? No nic no. Počkej, máš achtělý. Tyva, já půjdu mid, já to mrdám. Já si zahraju mid, fuck it. Chcete vyplatit tu sásku, když jste tu 3? Jo ne. A je, Masha the Jungle. Oh oh, oh oh, oh oh, chat, chat. Masha the Jungle, here it fucking comes, Masha the Jungle. Kolik her si myslíte, že vydrží v té džungli? Za jak dlouho začne blamit doslova každou linku v téhle z té hře? Už se to blíží. Já jdu na Discord za ním. Co je ty pičo? Co je ty pičo? Čus. Je čas na 0.10 Viego Masterclass. Let's go. Tak co máš, jak to je v práci? Co chvíliček. Buchtele, díky za sobou vše, děkuji ti. Ty vole, já nemám plavky na ahry, na mid, ale kamo, proč doslova Riot nevydal, ty vole? Prostě pool party ahry, kamo, vyloženě by tiskli peníze. Představ si prostě ahry jenom v plavkách, doslova by měli tiskárnu na peníze. A ty debilové to furt neudělali. Tak co se zahraju džungli, ty vole. Já si vezmu ahry na mid. Fajn. Bude to super. Hry more like pro hry, to je píčus ten Pepan. To je takový kokot, já si po každým Pepanovým joke'u nechám chat hlasovat, jestli mu mám dát permu, nebo jestli mu mám dát někde saba za ten joke. To je to taková velice risky game. Oh boy, tak si zahraju midíček. Mohl by si nám mít vzít pool party Zoe? Co to ku... Počkej, není Zoe ta malá holka? No je. No nic. Co je za problém?
Tak, já si zabanuju, ty vole, Yasuo nebo Zeda? Ten je teďko ještě free, ty vole, ve free rotaci. Kámo, kapeš to, že Yasuo je ve free rotaci. To doslova znamená prostě, že každý cripple ho bude hrát. No, chromozom je zdarma, ty vole. Je malá, ale je stará 3000 let. Jo, to je vždycky, ty vole, v hentai vyloženě, prostě výmluva, jenom aby nešli sedět. A ty to víš jak? To psali na Redditu. Aha. Buchtele, díky za dalšího Saboša, děkuju. Půl party z Ui vypadá jako, že je 6, no nic, já to mrdám. Ty vole, tak co chat? Mám vzít tu lahry na mid? Nebo Veigara? Tvoje Orianu bych mohl zahrát na midu po dlouhý době. Jsem nehrál ani nepamatuju. Tyž bych se hrál Orianu. Jdem tu a hry. Vezmeme jeden Spirit Blossom a jsem dobrý. Ty si prostě vybíráš šampiony podle Mastercard. Nebo co? Jo. Mám správný runy, chat? Jo. No, máš proti sobě Jonaho, ty vole, to bys měl zvládnout. Do píči, to jsem přesně doufal, ty vole, že tam nebude. A co bys tam chtěl, ty vole? Co takhle půl party je jený, jistě čet, klasika. Čum, ty vole, jak jeden týmo na tý Alderovce zhulený. A jak má ještě, čum, a jak má ten slamák, tak takhle vypadá Tom na parties. Krát Tom není tak chlupatej, ty vole. Ale s tou vodnicí, ty vole, doma vypadá úplně stejně. Je píči, mě došlo velo. Ježiši, velá. Ty vole, vejna, ajajaj. Ježiši, René. A ještě kůň. Máš ten nový skin na hry? Coven? To se nelíbí tolik, to je lepší. No, šaško pojebane. Jestli nenafidíš toho Jonaho, tak by to mělo být v čilu. Aha. A to myslí za 3 měsíce. Agri. Lol, agri.
Tak, zmrde. Ty vidím. No, proti onemu to nebude moc easy, no. Buchtele, děkuju za dalšího Savošajík, no, zbráško. Fuch, stihl jsem kanona, je to dobrý. Každá lina je napušovaná, tak aspoň může ty vole džanovat. Ty to na topu, už to tam plynuje. Možná na med, ten jungler. No, ještě nemám ulti. Abych to když tak ditchnul. Jo, Buchtele, děkuju za dalšího Saboša, co tady dneska je takový gifterů late night. Jo, už je tady. Je tu Lilia, ta děvka. Jde na top. Co to zajde? Pepa začíná větu, OK chat, hear me out, já vím, že to je srnka, ale... Ty vole, já dnes doslova s tímhle statementem by měl právě být ten Agrfur, no. Kdyby ho Pepa nechal zhotovit. Ty vole, Krakena nebo... Ty full damage. Mrd si koupil dvojkový boty, ne? Že to šlo takhle. Díky Buchtele za dalšího Savoša pro Krůli Soga. Nemám ho na midu. Já vidím. A ten jungler mě tak trošku mysnul, on nekouká na mapu jejich. Už tam je. No a co, že to máte 4 jako viděl ze všem na mapě, to bylo jenom jako dvě problém, že se stopá. An enemy has been slain.
kurva. Ten tým tam prostě grilluje tu Irelia. Ještě tam je flaška. Nemám ho zase tady, ale on to backoval, aby nakoupil z toho, co jsem viděl. Prohonil si tam tu katanu. Jde zase na bot. Ne, je tady. Padni, debile. Už tady není. Spirits follow wherever I go. Hrozně pušou na tom hodně. Tam vždycky pak sleze tenhle kokot. Já se chci vnout na tom, že tým měl vypingovat ten důvod. Hmm. No jestli, no. To frér. Takže nezabude tu druhou. Kam tě naháněj? No, je prostě zase všechno píče. Bůh tele, díky za dalšího Saboša, děkuji ti. Pro Vachyase. Strašně fidí do píče. Proti zapušovaný. Co no? Jai Drakea. Tam jdu. Lol, dobrý stíl. Aspoň máme toho draka, je to inferno. Jsi mysnul ten charm, by tě pak nestíhla zabít. Kdyby se ho trefil, tyhle taky možná ještě nevím. Moving
forward's not so hard. Mě to nezajímá, že to máte tři, ano, ty vole, jako Vardy, ty vole, nebo buď useless. Lingering spirits lose themselves, but me, I never get lost. Na plejty. Už je back. Jde vám na to. No, je skvaru skonečně, co to je to. Furt tady není, už je back. No. Já musím žemlit ty vole, já mám ale 7 bezpíče. Jaj. To je píčovina, co mi dalo ten damage? Ohoho, nice! Krásně z riveru. Je tady ta pička, má pár hátem. Tady nezabije, bohužel. To je škoda, ty vole, ještě jeden tick z toho Igniteu a chcípla by. Se bomba třetí draft, jo. Jo. No, už bych chtěl docela krakena, jo. No, oni už tam jsou, ty vole. Super. Jo, ne, pojď na mě. To je píčovina. Já to nesnáším, tadyhle ten zasranej půl. Já vždycky zajebu ten charm, ale on už je ty vole na druhé straně.
Kokot, ty vole. Tome, ty vole, napiš mi furt na Instagram. Jak jo, netrefí ten knock-up z koječka, jak je fucked up. No, no. Musím uskočit včas. Není hra, mi jdu. Můžeš mi říct, proč oni tady ty dva retardy furt fajtí na tom botu? Ne, myslím, je to prostě její kód. Vyberem co nejvíc plus. To píči. Je tak rychlá čupka, ty vo. Já dostanu v stun. A tam roamuje. Vítám vás. Buchtele, dík za dalšího sava pro Mephista 3329. Ty dáváš saba každý 3 minuty, ty to máš timer. A je, Maša si asi dá další týden bez volka. Teď už to bude permabomb, ty vole. To je skoro jak bulldog. Ne, asi bulldog, ty vole, našel každou jednu ženskou. Čuma, zase na tom botu bude, ty vole. Oheň pálí, ty vole, to zjistili, ty vole, že se to dotkne. Píčo, to je udělal dobrý kůl. Jak do mě najel? Já vezmu to ještě špatný, jak to bylo. No jestli. To bylo těsný, jak zmrt teď. Kundaš, ty píčo, ta kometa očaká pech, no, jsem měl ječko. Máme dva drakey, no, aspoň. To je dobrý. Akorát ten zasraný jo, ne? Ty veda Lilia má 10-0, aha. Teda 10-1. Jo, ono dneska nefušilo, že jsem poničil. Dávám na bot asi jo, ne? Stejnou objevil na minu. Nice. Krásný krátky. Ty vole, ty mi taky na týko, že už potřebuji zbyla. Mám ultinu ready, jdem na toho šefa. Ok. Dej rally, já. Čary. Skoda. Co by netrfil léčkem, no, když skáče. Aspoň, že tak. Kdyby ho, jak to týma přežije. Už jsem zpátky. 30 sekund Drake. Na to Drake, jo? Takže teoreticky bysme mohli vzít tu levy, až tady poběží. Jaj, ten šako, ještě jsem trefil jackbox, ty vole, protože charm funguje i na ty zasraný krabice. Taky dobrá píče.
Pozor, 3 minuty uplynuly, Buchtele sejmul dalšího saboša, tentokrát pro Grega. Děkuju ti, šéfe. Pešeská kurvo stůl ryby. Haha. To je příjemný chatting tady, no. Jo, takový klasický loupil, ty vole, předávě. Level 9 je na, ty vole. Já ještě nic nevím. Jste jako přišla jebnout. Ja, kámo, za 100 Ečko prostě jde mimo. Je tam ten piču skejče. To je v piči, jak rychlá je. To je v hajzlu, ty vole, to je skutečný ty rány. Nemůžu vyžrala tu pen. Level 9, Jana, ty vole, no já mám dost. Píče, já dneska nevyhraju ani jednu. No, she's not. Ten Teemo jenom Urs 1.7, jaký to prostě instantně vrazil zpátky do ksichtů. Šek s těma boxama. Buchtele zajebal dalšího saboša pro Duster 1529, děkuji ti, kamaráde. Mě vyhejtí bomby prostě v džungli, protože nemáme ani jednu spíčenou lakovou. Faster than me.
To je Jana Bubíčo v tom chatu. To tam je totálně v overdrive už. To vejna teď, ty vole, viděl jsi to? Viděl, no. To já si myslím, že jsem český Pepík, to je. Pepa. Ten jo ne, prostě pro mě vyvěří. Oh shit, on je tady dále piču. Au, ty no, jako ono stačí zabít jenom toho Bambi, ale jo. Ty vole, ona mi ještě zajebe tohle, to je příjemná, to je strašný. Ty vole, já ten šoko má jak moc HP, že? To je debil. Klasický Tito OG. Hail to the king, baby. Guty, díky za 47 měsíců. Kdo na vás Risa? Aha, Norisko, díky za 15 měsíců. Kámoši s opatem 007. To je kdo? Agent s povolením natáčet na OnlyFans. Doslova nejdu ty vole na premiéru, nový bondovky a utečou mi takovýhle detaily, tak ty píčo no. Tyba, jak si jen však jsem pan fans, only fans. No já mám dost. Máme tanka, ty vole, no. To je sudden odhalení, tomu došlo. Kdyby náhodou nikdo nepikoval jump toho supporta prostě, Janu, která je úplně useless. Oni jdou na final. Drake, nebo něco co. On chybí frontlinka. Je ty vymrdaný krabice. Je to tak jako mimo. No výborně, to se tam nechá pojebat. A je tady vejna kurva. Si říkám, kdo do mě střílí.
debil ten Harus. Už nezalez to křoví. Ježiš, to je kokot, no mě je zle. Ona ani nepoužívala ten solar, ty vole. Ne. No to je. Píča. Ty vole, tři prohry v řadě, mega fun, je čas vytáhnout těžký gany. Jdu asi mi sfotit. Je čas vytáhnout své. Co vytáhnu? Svejna. To je jednoduchý. Jo. Jsem Svejna a vezmu Miss Fortune na bot. Easy win. Čekaj, on jungle. Svejna Draven. Vítejte v lize Dravena. Ale jak už se lidi dostali k Far Cry 6 All Weapons Showcase, to myslím. Ale zapni to vyhledávání, vole. No jo, sura. Tom mi píše, zajímalo by mě, kolikrát zazním na streamu, aniž bych to věděl, vidím tě. Já to říkal, že ty vole, že prostě Tom Vietkong je doslova to move out. Tak oni jsou všichni stejný, ty vole, vypadají stejný. Nejlepší byl Tom something Wong. Tom racist remark na Asiaty Wong. Tak jo, píči se da. Nemůžeš jít mět. Jsi Polák. Drž hubu máš, OK? Doslova žolouž za to dostal ban. Právě. Ale to nebylo přímo na Poláky. Já beru Drave, namrdám to. Utěl. Je čas čet na Ligu Dravena. OK, I go troll, ty vole. Ježiši. Namrdaný lidi od soboty, prostě tak si šli zahrát louko, ty vole. Kdo napsal Draven Resident Sleeper? Bůh tohle hodil dalšího slova pro Back 70 The Future. Ne, to je Back to the Future, akorát tam je sedmička místo to. To je velmi clever. Če, dám ještě jednu hru. Tady Bůh tohle spolu s Tomem Ching Chongem, nenagiftou dalších 20 subů, tak už jdu fakt spát po týdne. To musím stávat a ještě se věnovat Denise odpoledne, víte? Ty vole, kseria ta vejna, no nic. Já jdu najít na ti lefty, ty vole. Ty vole, no, to je nepříjemný. Ty vole, nám pěknou něco jiného. Když za Dravena se dobře uhejbá kseria tovým paprskům, no. A vejna je blízký range, takže za Dravena jí naopak můžu zbít. Welcome to the League of Draven. Tudu.
Sivir jsem hrál, a to už jsou roky zpátky, takže teďko momentálně nemám v ruce vůbec. Dvacet už ne, Aggerhead. No, jak vidíš, tak půjdeme spát po další. Našel jsem velo, tak teď mi to půjde. A kurva. Já si skočím na záchod, než se to dloukne aspoň. Tak já z něj řeknu chtěl. Paráda, asi YouTube repráky. Jaký chcete slyšet chat? Čáček zakládá s prezidentem e-mail. Přezdívku máme, tak jaký dáme heslo? Zeman řekne pivo. To je slabé, nějaké silnější. Zeman řekne rum. A Petr, jakože rum je silnější. Alkohol. Jedině za donate. Pošlete 500, ať mi to Vojta pošle na účet a pak řeknu další vtip. Nic se nedělá zadarmo. Tyvo, já řeknu vtip o Pepičkovi. Ty vole, dneska mi vofoukli záda venku a teď ty vole, mě to bolí jako koko, když se nusehnu. Jsi byl takový venku, jo, za celý den. Ne asi. A prohrál jsem, no. Je to nešalieri, vítám vás. Bůh tele dal dalšího sabočá pro Just Ice Tea. Děkuju ti, kamaráde. Za chvilku první výplatka. Máš úplně, yes, čas předplatit grill streamelity. Ty tak. Se mě to utratíš jenom za chvást a doslova nikotinové produkty. Jako jo, z první výplaty si hned budu kupovat vodu, takže. Protože už mě nebaví chodit do čovny za 500. Tak koko. To bylo docela rychlý dvě minuty. Kdo to prohrál? Mundo. Mundo zrovna. Má taky pušuje ty Indaméra ty vole na začátku, než nabere pořádný armory a životy. A
kam šel nám potion, kudu prdele, dlouhá, to je. Strašně tvoukuje ten zmrt z křoví, no. Co za vardí? Stačí se vyjíbat. To je píčovina, nesnáším si ta sračku vyjebanou modrou. Má rubek pro boty, hned jsem tím. No following these footsteps. Už jedu. Zpátky na linku, jak plicní trenér. Co je ksera tam? To je ono, zmrdej ho do prvá. Tak se mi to líbí. Nemáš ani asi slov? Ne. Co jsi udělal ty vole? To byl jaký dubstep? Můžu zabít. To není flash nebo pro flex. To je jak tam naběhl ten jungle, ryby. A jak ti mám pomoct, když pod tu retu debila? Dobrý no, vyjde s blůčkem. To bude hodně rolovat, no. Tak jako já si to vezmu rád, nechce. A všechno vedlo. Oh fuck, všechno minul, to je kokot! Du píči, tak tenhle play byl absolutně skvělý od toho Xerata. To všechno mám. Já jdu pomoct jako. Poslední Xerath, který všechno minul na lince, vás pak rozmrdal. No to je pravda, Blake to byl neštěstný. Jo, Big Mikey zajebal saba pro Honzíka. Já i Honzík ti děkujeme. Fuck off, Xerathe. Fuck off, pussy. Nula dva, it's lit. To si bude dobrý, ne? Mám 140 staků a teďko staky dávají execute při ultině. Tak. Když mu dá ta ultina damage a zbyde mu méně životů, než kolik máš staků, tak ho to execute nezrovna z distance. Co je zabav? No, Drey, on dostal pečku.
Já dělám grafika v Českách. Places to go, me to see. Tak. Ježiši. Teď tam hodíš jeden půlíček a bude to jasný rypíček. Mí skoro 200 staků, tak to pak ty vole exekutnu na tu ultinu. You are the perfect drug. Warwick, but no, I don't think so. Ten Marvek je úplně po... Denant prostě. Kurva, mě byste chtělo trvit kvečko do toho ksera, to a hodit po jim půjdu. Jiro, ajži. Asiš přidánou ksera, to a hodit doslova zatím. Ta ulti už ho zabije s tím exekutem. Asi jo, ale to nechceš riskovat. Lepší je, já tam vyjít. Jste se mnou nic rychle na mě. Nemá tam mid. To už je tam. Ale to je, takže si se může být kdykoliv potom. Bylo na vampíra, no. Čáru bacon bude dávat ulti, no. Jsi blbá to vej, no. Funky ČMP, díky za 9 měsíců. To je krásný resub message. To je idiot. Hlavně ty nestrať ty straky, nebo si usousnu ty píka. No, na Brakovi, když tak zkus tam dát dubstep ulti. Tady nějak bude to vejno. Beach.
Turret plating will soon fall. Your turret has been destroyed. Echo. No. Jaj, to co, kámo, co má za damage, že mi jsi do prdele. Vzal ty vole, všechny ty staky do píči. No, no, to je vždycky, ty veď, máš hodně staků za drivna. To se pak prostě pro tebe jde, ta šťavnatá karmička. No following these footsteps. Čeho, už mám 5 kilů, to bude. Jde udělat velice zajímavý. Tahne do piče, ty vole. Píčo, je to jaj rice na portě, nej. All bot. Ale máme light game. Jo. Ten damer neudlá rozpušovat. Ten zasraný jako čekat na příležitost. Borvík 1-5. Já to kterou prostě nevidím, nevidí to ono.
To je idiot. On si myslel, že nevím, že už nemá ulti. Čo, to jsme tady sami jako v tých hře, nebo do píči, kde je jeden Warwick? Deathrock Six za pro Rothio. Tak můžeš psát Pepanovi, že se s ním potkáš někde a nemusíš se bát panu. Máš sebe. No, ten nám zatím bude pošlebot. Píč, ale jinam má osm, no. Tady je zase Tryndamere, dop! No a čo má ten, a ten postih prostě běhavý jungle, ty vole? Ne, asi úplně. Auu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 u
Čep. No, Pepan by měl dát sabanu. Já vím, že máte v Miku kokain a zase další feťák prostě. Ej, LMAO, jenom to narýsuju a jdu hrát krásné víkendové lolánko. Tak je se špatný oči lidé. Je Bulldog, když ho potřebujeme, ne asi Bulldog, by dal sabá všem ženám na tomhle tom kanále. To Nedrick taky, ty jo. Ne, Nedrick dává všechny saby všem ženským na Twitchi, pokud streamuju. No tak vám se musí kouknout, tak vypadají už taky. Tím respirovaný. Nedrick úplně e-girl detekováno. Yes.
job. Jaj, ty vole, mám na sobě xerata, nevím. Kam zmizel? Flash mode. To malém do kuči, a tady je vejna, co mě tu dorazí. Já to jebu, tuhle hru. Kurva, to xerata jsem mohl rozmat. Ty píču, Marvix si dal 2 kily, možná. Super minioni nám jdou, ty vole, na Nexus. Jaké zajímá Nexus, ty vole. Jsem nevěděl, kterým směrem ten chce dát plečnou, bych mohl pošla nějakou ultinu za ním, za píču jsem debilný. Flash vždycky ty vodyší potkám, ty jo. Náhodíčka. A Rice to bude pošel na boku. Ne, jak pošel do piče. Piče, můžete jít trefit aspoň jeden z vás. Aj, LMAO. Kdo tady má? Měl někdo má týto do. Jaj. Nemohu ani odflechnout už. Validní log, to nic. Úplně na píču, ale úplně. Kurva, no, ani jeden win do píči. Máš zase 0 LP, ty vole. To ne. Jo, moje oblíbené. Ne, já už jsem gold 4. Nice, to jsi se mnou. Ty vole, mám 3000 modré esence. No nic, já už nejdu další, už to mrdám. Tak jo, tady díky, Zachy. Jo, čus. Čus, dobrou čet.